Takže čau, vítejte zpátky na počítku, kde si dnes po delší době uděláme ukecané video bez větší vzdělávací hodnoty. A natáčím ho hlavně proto, že jsem se děsně zaseknul na studiu starší čínské literatury a chtěl jsem, aby ten kanál prostě nebyl úplně mrtvej. Protože zase hrozně dlouho jsem nic nevydal a příští týden máme v Olomouci literární festival, na kterém budu mít nějaké dvě besedy nebo kolik, takže příští týden na počítku zase neudělám, prostě tak. A k tomuhle tématu, tedy k problematice vzdělávání vzdělávacích videí na internetu, mě inspirovalo to, že jsem teď poslouchal jedno anglické video, které ve mně vzbudilo hodně otázek týkajících se právě online vzdělávání, ať už je to YouTube, Instagram nebo TikTok. A to je přesně tématika, která se dost výrazně týká i mě. A to video natočil jeden historik, který v něm kritizoval kanál Oversimplified. A jestli neznáte Oversimplified, tak rozhodně doporučuju. Jsou to v podstatě animovaná komediální videa, vysvětlující velice stručně a s nadsázkou různé důležité historické události, jako je prostě francouzská revoluce a americká válka za nezávislost a podobné věci. A ten kritický historik argumentoval tím, že ta videa jsou ve skutečnosti škodlivá a přinášejí víc škody než užitku, protože ty události příliš zjednodušují. Kdo by to řekl, když se kanál jmenuje Oversimplified? Doslova. Přezjednodušeno. Případně, že uvádějí ty autoři vyloženě nepravdivé informace. A celé to kritické video bylo hrozně sofistikované a autor tam vysvětloval niance týkající se pozic různých generálů a argumentoval Kantovou kritikou čistého rozumu a tak. A ve výsledku měl nepochybně pravdu, že pravdivě vychytal některé chyby, které Oversimplified v různých videích udělali. Ovšem podle mě naprosto minul jádro Retrievera, respektive nepochopil, že existují různé žánry vzdělávání, což mi u tak vzdělaného člověka přišlo trošku podezřelé a trošku ho podezírám z clickbaitu. No. Ale ať už tedy nepochopil nebo nechtěl pochopit to, že prostě jedna věc jsou sofistikované studie v odborných recenzovaných časopisech a druhá věc jsou vtipná YouTubeová videa, která mají sloužit hlavně k tomu, aby do tématu uvedla úplné neználky, případně aby v lidech nějak vzbudila zájem o danou věc a oni pak mohli začít studovat víc seriózní materiály. A k tomuhle videu se ještě vrátím. Můžete se ostatně sami pustit. Jmenuje se The Harms of Oversimplifying History. Od tvůrce jménem Lavader, nevím, jak se to má číst, je to Turek, ten autor. A jelikož jsem egomaniak a shodou okolností taky spoluautor jednoho z největších českých vzdělávacích kanálů, tak budu mluvit dost o sobě v dnešním videu, respektive o potítku. Budu se trošku hájit, trošku kritizovat nebo vysvětlovat. Autokritika je důležitou součástí marxisticky orientovaných společenství a komunit. A očividně sebe znám ze vzdělávacích kanálů nejlíp, že jo? To dá rozum, když to sám mluvím. Ale obecně doufám, půjdou ty moje závěry aplikovat i na většinu jiných vzdělávacích influencerů a v závěru je pak zkusím trošku oslovit s malou nabídkou, takže pokud nějaké znáte, můžete jim tohle video doporučit. A zároveň bych chtěl nějak poukázat na širší problém, který souvisí vlastně s problematikou filozofických fakult jako takových, nebo z jejich recepce veřejností. Což je taky téma, že jo, kterému jsem se nedávno věnoval. Tedy jinými slovy souvisí to s tím, že spousta lidí vůbec nechápe, jak fungují filozofické obory a chtějí od nich něco, co nemůžou dostat, ale k tomu se dostaneme. Nejprve k téme sebekritice. No, věc se má prostě tak, že spousta mých videí je plná chyb. To není žádná novinka. Přílišná zjednodušení jsou na denním pořádku a co je nejdůležitější, a lidem to často nedochází, nebo si myslí, že je možné se tomu vyhnout, tak prostě v humanitních vědách záleží i na osobnosti člověka, který dané fenomény interpretuje. A osobnosti nemyslím to, jestli je skromný nebo lakomý, ale to, že my všichni máme nějaké ideologické předsudky, kterých si často ani nejsme vědomí. Že? A tím nemyslím jenom vyloženě politické přesvědčení, pravice, levice, ale i věci, jako je naše rasa, pohlaví a sexuální preference, vztah ke zvířatům, fyzický vzhled, cokoliv. To jsou všechno faktory, které ovlivňují to, jak vykládáme společenské fenomény, jako je historie, filozofie nebo literatura. Jo, takže jedna věc jsou očividné faktické chyby, jakožto moje modelové Friedrich Nietzsche ovlivnil Máchu. A pak jsou to zjednodušení, často přílišná zjednodušení, která se opět ale týkají prakticky všech přehledových videí nebo výkladů, nejenom videí, že jo. Prostě pokud řeknu v nějaké přednášce, že Karel IV. Byl dobrý král, tak kdokoliv může přijít a začít vyjmenovávat jeho neúspěchy nebo vyložené zlovůle. To mě jaký vždycky pobaví, když v průměrném svém videu řeknu asi 17krát, že danou věc zjednodušuju a pak když to u jedné věci zapomenu říct, tak okamžitě čtu v komentech, že jsem to zjednodušil. No, samozřejmě, že jo. A tady mimochodem vstupují do hry zase ty osobní preference a předsudky, protože že jo, každý divák nebo autor má jiné preference a zájmy. Pak mi bude vyčítat, že jsem zjednodušil zrovna tu věc,
která zajímá nebo se přímo týká jeho, že jo. A pokud jde o ty předsudky, tak to samozřejmě není tak, že bych já osobně úmyslně lhal a křivil fakta. Maximálně jednou za video. A teda, než bych to dělal, bych vás nějak manipuloval prostě, že to je. Ostatně moje politická orientace je strašně mělká. Vždycky říkám, že společensky jsem co trošku progresivní, ekonomicky jsem trošku doprava, takže to jsem prostě trapnej liberál, že jo? Což je zhruba polovina západní i české společnosti a je to dnes asi nejvíc mainstreamový názor, takže proč bych si dělal starosti a manipuloval vás k něčemu, co na vás tak jako tak tisíckrát účinněji křičí mainstreamová média i české školství, že jo? Takže nejde o tuhle formu předsudků, ale jde spíš o to, že kdykoliv já nebo jakýkoliv jiný vzdělávací youtuber nebo tiktoker vykládáme o nějakém filozofickém, historickém nebo společenském fenoménu, jsme prostě nuceni vybírat informace, o kterých budeme mluvit. No tady opět já jsem, že jo, klasika, definice privilegovanosti, bílý heterosexuální muž z vyšší střední třídy v zemi ovládané synchronně i diachronně bílými heterosexuálními muži z vyšší střední třídy. Takže když mluvím o literatuře, tak prostě se nemusím dělat starosti a vybírám jenom autory, které považuji za umělecky nejhodnotnější. Nebo jakkoliv zajímavé, protože jiná kritéria mě nemusí trápit. No, někdo jiný se ale bude všímat víc třeba že ženských autorek nebo queer autorů. Někdo třeba bude zkoumat asijské nebo africké autory, což je oblast, o které třeba já vím kulový, že jo. A to samozřejmě není tím, že by ty autoři byly nějak horší, ale prostě tím, že kvůli svým predispozicím ani nemám dostatečný kulturní kapitál na to, abych je mohl pochopit a docenit. No, co já vím, co trápí průměrného obyvatele Zimbabwe, když bych tu zemi ani nedokázal najít na slepé mapě. Jo? No ale to je jedno. A tady tu věc, s těmi předsudky se prostě můžeme vztáhnout i na libovolnou historickou událost. Jo, když by třeba 10 různých historiků dostalo za úkol natočit půlhodinové video nebo odříkat půlhodinovou přednášku o druhé světové válce, tak dostanete 10 naprosto odlišných výsledků. Někdo bude řešit hlavně významné bitvy, že jo? Někdo holokaust, někdo život běžných lidí za protektorátu, někdo politickou složku toho všeho, že jo? Kde kdo s kým jednal, jaké to mělo následky. A samozřejmě problém je v tom, že samotný proces výběru informací je forma cenzury, i když samozřejmě hodně měkké, a jednak se to opět odráží, jo? Nebo nějak to odráží osobnost interpreta. Spíše než samotnou popisovanou událost. No, to je klasika, že jo? Taky jsem říkal 100krát, že dějiny se nepíší, dějiny se modelují. A protože dejme tomu, že natočíte video o druhé světové válce a budete se na to teda dívat vojensky. Jo? Máte rádi letadýlka a tančíky, tak vojna. No a vysvětlíte tamhle bitvu u Stalingradu a Normandii a Ardenskou protiofenzivu a spokojeně to video nahrajete nebo přednesete referát ve škole a někdo vás obviní, že jste šovinisti a že vám ani nestálo za zmínku těch 6 nebo kolik milionů zavražděných Židů. Že jo? A mimochodem, když jsem teďka řekl 6 milionů zavražděných Židů, opět někdo by se mohl rozčílit, že jsem nezmínil taky zavražděné Romy a jehovisty, Slovany, homosexuály, zdravotně postižené. A teď a to obsahuje, že jo, další skupiny, které by se mohly urazit. No, a můžete to udělat lišácky. Udělat video nebo referát, kde pokryjete od všeho něco. Zmíníte pár významných bitev, stručně vysvětlíte holokaust, nějaké politické čachry, potravinové lístky, líce a ležáky. Cool, pokryli jste od všeho trochu a ve výsledku jste neřekli vůbec nic. No. Zůstali jsme totálně na povrchu. Ale dobře, abych to vzal od začátku. Začal jsem tím nejkomplikovanějším, ale nejjednodušší věc, o které můžeme mluvit, jsou ty faktické chyby. Že? Opět budu mluvit hlavně za sebe, ale dokážu si představit, že podobně to funguje na jakémkoliv jiném vzdělávacím kanále. Jo, a, ale jasně. Už teď vidím, že z tohle videa bude má půlhodinová osobní zpověď. No, sorry. Co se dá dělat? Ale u mě teda problém byl v první řadě s tím, že první asi 3 roky existence Potítka mě nikdo neznal. Měl jsem asi 100 odběratelů a nebýt Danovy vytrvalosti, za kterou mě nutil natáčet, tak bych to byl dávno zabalil. No, protože věnovaná energie se naprosto nevracela. A zároveň mě to ale vedlo k tomu, že jsem si videa prostě vůbec nepřipravoval. Konec konců byl jsem tenkrát akční doktorant, za sebou magisterské státnice, na které jsem se učil desítky hodin. Jsem si říkal, že nebudu ztrácet čas přípravami, že jo. Takže v tom byla troška arogance, troška defetismu. Tedy říkal jsem si, proč ztrácet čas ověřováním informací, když se to pak stejně pustí 7 lidí. No a tohle období pokrývá zhruba 1/4 produkce na Podítku. Takže ano, chyby. Jinže problém začal zhruba v době covidu, kdy se mi ti odběratelé a zhlédnutí plíživě zvedali a najednou jsem zjistil, že si každé video pustí několik tisíc lidí a co je horší, že mě ve výuce pouštějí učitelé na středních školách. A co je úplně horší, že mě několikrát oficiálně doporučilo jako výukový materiál Ministerstvo školství. No a někdy v té době jsem udělal 2 zásadní změny.
k lepšímu, doufám. Jednak jsem přestal točit videa o věcech, kterým nerozumím, tedy jako je filozofie a tak. A jednak jsem šáhl k šokujícímu kroku a začal jsem si psát poznámky detailnější, případně i scénáře. A to jim naprosto přesně, kdy se stalo. První video se scénářem bylo klišé versus archetyp. Tenkrát mě na tom fakt záleželo, chtěl jsem to zkazit. Pamatuju si, jak jsem měl na židli za kameru přilepené papíry s poznámkami a osnovou. No a pak mi Dan na 3D tiskárně vyrobil krabičku, do které jsem se mohl promítat text z telefonu a zároveň do toho přitom čumět přímo do kamery, což bylo dost dobrý. A tak byste si řekli, prima, problém vyřešen, máš poznámky, máš načtené studie, videa budou bez chyb. No, jak říká má drahá polovička, nevydalo. A jak je to možný, říkáte si, no, jak je možný, že s veškerou dostupnou technikou a znalostmi obsahují chyby moje videa i videa jiných vzdělávacích online lidí? No, když začnu vyloženě vlastní charakterovou vadou, tak je to lenost, že jo. Někdy totiž, když si sestavuju základní osnovu, tak neověřuju každou informaci ze dvou zdrojů. A hamba, někdy věřím Wikipedii. No, což samozřejmě dneska už je Wikipedie v relativně dobrém stavu, už je nesmysl ji zakazovat ve škole třeba, to prostě je buď pozérství nebo neznalost. Ale přece jenom Wikipedie obsahuje, dokonce i ta anglická, občas chyby. Což opět mě přijde vlastně neuvěřitelný, když se vezmu, že na tom pracují lidi kolektivně a některá hesla mají stovky editací. No. A nebo že jo, případně z mé strany to ověření informace z Wikipedie spočívá v tom, že si tu potom ještě přečtu na německé Wikipedii. Jo, takže jenže pak zase zapomenu na to, že lidi na Wikině dost často jenom překládají z angličtiny, že jo, do jiných jazyků. No, že konec konců moje vlastní heslo na Wikipedii hrdě hlásá, že v současné době působím na univerzitě v Číně. No. A jsou i situace, kdy mám informace ze dvou zdrojů na sobě nezávislých a přesto ta informace není pravdivá. Velika v posledním videu jsem řekl, že sanskrtem se i normálně mluvilo a tak nás to na univerzitě učili, ale abych se pojistil, tak jsem se ještě čeknul na Wikipedii na anglické, která mi to potvrdila, že sanskrt v širším smyslu je označení jazyků té doby, nikoliv pouze té jedné uměle vytvořené formy, kterou se psaly svaté texty. A pak mi do komentářů napsal divák, který sanskrt studoval, že to není pravda. Že to byl pouze uměle vytvořený jazyk. No a že pro mluvený jazyk té doby se používá jiný termín. Už jsem to zapomněl, prakrit nebo něco takového. A OK, samozřejmě se nebudu hádat s někým, kdo to studoval, že jo. Nás to prostě učili jinak, mají to jinak na anglické Wikipedii. Já nejsem dost velký odborník na to, abych mohl takovou chybu postřehnout i ve chvíli, kdy mám ze dvou zdrojů. Prostě v mé realitě byl uměle vytvořený jenom jeden typ sanskrtu, ale v širším smyslu si to označení používá pro staré indické dialekty, ale moje realita očividně neodpovídá tomu, co se učí na katedře religionistiky. A opět tohle nebyla z mé strany žádná ironie. Nepochybuju, že oni vědí líp než já. A zároveň chyby můžu dělat i ve chvíli, kdy mám informaci nejenom že ze dvou zdrojů, ale dokonce i z knižního zdroje. Dobře, opět ono by se zdálo, že když je něco v knize, tak je to správně. Není. Nedávno jsem, že jako opět, tady to mi přijde trošku zvláštní předsudek, že prostě kniha by měl být nějaký jako zdroj, kterému musíme věřit. Prostě velice často ne. Problém sám o sobě je knižní produkce z doby, že před rokem 1989, tím se vůbec nemusíme zabývat, že tam jsou zásahy cenzury, autocenzury a podobné věci, ale věřte mi, že jsem písemně a v recenzním řízení publikoval dost velké množství chyb knižně i časopisecky. Například v učebnici o didaktisu jsem asi 2-3 roky zpátky dělal kapitolu o postmoderní literatuře a udělal jsem tam nějakou úplně zásadní botu v textu o tahle země není pro starý od Cormaca McCarthyho. Napsal jsem něco, že někdo zabil někoho, koho ve skutečnosti zabil někdo jiný. A normálně se to dostalo do tiskáren a ta chyba je v tisícovkách učebnic v tuhle chvíli. Takže jestli tu knihu vlastníte, tak se tam opravte. Já opět něco jsem si blbě zapamatoval a všichni ty lidi, kteří to pak po mně četli, tedy redaktor, recenzent, korektoři, tak ty se taky prostě neověřili a sami to nevěděli a tak tam ta chyba zůstala. A tohle prostě není ničí vina. Já jako autor můžu udělat chybu. Prostě nemůžu si ověřovat úplně jedno každé slovo, které napíšu. A redaktoři taky nemůžou ověřovat každou informaci. To by pak vydání jedné knížky trvalo 10 let, že jo. Takže že někdy se taková chyba dostane do dostatečně zásadní knihy na to, aby se pak začala považovat za nespochybnitelný fakt. To už je o tom problém, že? Viz slavný F-up s železem ve špenátu. Což je mimochodem pěkný doklad toho, že tenhle problém se týká exaktních věd, nejenom humanitních. No a stejně jako recenzované studie a knihy píšu, tak je taky dost často oponuju. Píšu na ně posudky a ty texty bývají plné úplně nesmyslných tvrzení v té syrové fázi. To teďka ani nemluvím jako o bakalářkách, tam se to očekává, že budou chyby, ale o studiích publikovaných slavnými docenty a profesory v prestižních časopisech.
tedy mluvíme o špičkách ve svém oboru, které strávily obvykle stovky hodin výzkumem daného tématu. A teďka, co se k namátku vzpomínám, tak jsem třeba jednou oponoval studii jednoho pana profesora, kterého mimochodem velice obdivuju, to je skvělý bohemista, a on tam asi pětkrát zopakoval spojení hlavní protagonista. Za tady to střílíme studenty už na bakaláře. A to je jenom stylistická chyba, ale abych uvedl krásný příklad totální faktografické šílenosti, tak se celkem dlouho zabývám studiem osobnosti Timotea Vodičky, což byl literární kritik katolického okruhu. On byl hodně napojený na Olomouc, takže to spíše tady takový náš lokální autor. A jelikož byl nějaký čas v klášteře, tak přijal řeholní jméno Vavřinec. A v časopisech potom, když psal články nebo recenze, tak se někdy podepsal Timoteus Vodička, někdy Vavřinec Vodička. No a nejmenovaná historička literatury se v jednom článku podivovala, jak je zajímavé, že tito dva autoři jsou jmenovci a ještě navíc mají tak podobné názory. Prostě opět, stane se. No a co potom chcete od chudáku influenceru, kteří si to video sami připraví, nikdo jim to neskontroluje a neopraví. Prostě na to, abych mohl udělat video, ve kterém nebudou žádné chyby, tak bych musel postupovat stejně, jako když děláme studie časopisecké. Ten nejdřív se tématu minimálně 3 měsíce věnovat, číst knížky, knížky o knížkách a knížky o knížkách o knížkách, pak bych musel z těch desítek stran poznámek sestavit nějaký kondenzovanější text, který by nebyl moc dlouhý, že jo? Musel bych mimochodem zjednodušovat. A nakonec bych scénář napsaný slovo od slova tak, jak zazní ve videu, a já ho pak jenom přečtu, tak ten bych musel poslat ten scénář nějakým 2 docentům, aby to po mně přečetli a opravili. Jen by to trvalo měsíc, že jo? Protože spoustu věcí by si sami museli ověřovat a do toho normálně chodit do práce a žít. No a nakonec by mi to poslali a navrhli, abych to přepracoval do té míry, že bych na to musel strávit další měsíce. Takže gratuluju, budete mít 1 video ročně a nebude v něm 15 nepřesností či chyb, ale jenom 4. Protože i těm oponentům něco uteče. Já s tím, že teď sice mluvím o vzdělávacích videích, ale dost by mě zajímalo, jak to asi vypadá v průměrné české střední škole, kde jsou ti učitelé vlastně ne ve stejné situaci jak já, v daleko horší situaci jak já, protože musí odvykládat každý den látku publiku, látku, na kterou nejsou odborníci, s tím, že mám trochu podezření, že prostě, co si budeme povídat? No nemám podezření, to vím. Já vydávám video jenom občas a mám čas si je připravit. Zatímco učitelé učí nějakých kolik, že 20 hodin týdně, takže důkladné přípravy jsou z jejich strany naprostá chiméra. V tomhle zase mají podle mě humanitní obory dost hroznou nevýhodu vůči přírodním vědám. Protože na té středoškolské úrovni vám, jakožto dejme tomu matikářovi, hádám, stačí znát pravidla středoškolské matematiky a máte vlastně hotovo, že? Nepochybuju, že i zkušený matikář občas udělá chybu z nepozornosti nebo si láme hlavu, jak vyřešit nějaký ten 3hvězdičkový příklad z Bělounovy učebnice, ale učitelé češtiny prostě nezbytně musí mluvit o knihách, které sami nečetli. Teď psal někdo na Discord, že u nich na škole měli nebo ještě mají v seznamu knih k maturitě 600 položek. Vlastně žádný člověk se nemá šanci pamatovat 600 knih tak, aby z nich mohl někoho zkoušet. Já jsem tehdy přemýšlel, když jsem to četl, jestli jsem vůbec někdy přečet 600 knih za život. A jako jo, pak jsem došel k tomu, že nejspíš asi 2x nebo i víckrát tolik, ale protože na univerzitě na nás měli v tomhle ohledu úplně absurdní nároky. Ale pamatuju si tak 7 těch knih. Dobře, to je nadsázka, ale víc než 100 knih se rozhodně nepamatuju. A nemyslím si, že někdo by na tom byl o moc líp. No. Ale to je jedno. Prostě myslím, že se konečně dostáváme pomalu k meritu věci, nebo jak se to říká? Jo, k meritu. Jo, tedy, že já jsem se dřív rozčiloval, když mě učitelé pouštili ve třídách a ministr mě doporučoval na Instagramech a říkal jsem, že tak potítko nemá fungovat, že na potítku není zdroj, že to má být totéž jako zmíněný kanál Oversimplify, tedy má to být alespoň trošku zábavné uvedení do problematiky, jo, možnost dostat na věc trošku jiný pohled, než jaký se ustálil v kánonu učebnic literatury. Taky to má být tak trochu záchrana pro ty chudáky, kteří se nestihli připravit na nějakou zkoušku. Vlastně nebudeme předstírat, že to tak není. A pokud vám přišlo, že posledních pár minut působím roztěkaně, tak to je proto, že slyším v domě nějaký děsivý zvuky. Obávám se, že kočky zas se rozhodly, že schodí škrabadlo ze schodů nebo něco takového. To je jedno. No, ale teda, o čem jsem mluvil? Jo, tak to husitské hnutí, ano. Jo, že potítko má být jenom uvedení do problematiky a ne seriózní zdroj. No, tím se mimochodem dostávám oklikou k mému oblíbenému tématu, když už jsem začal odbíhat, a sice k smrti autora. Že ono je úplně jedno, jak jsem já, jakožto autor, tady ty videa zamýšlel. Že jakkoliv já jsem chtěl, aby potítko bylo zábavné uvedení do problematiky, tak realita je taková, že se z toho kanálu prostě stal výukový materiál.
a hele, co si budem, mně to přijde hrozně nespravedlivý. Já jsem si chtěl trošku zablobnout před kamerou, udělat pár vtípků a flexit se svýma jistě nadprůměrnýma, ale děravýma znalostma literatury. A aniž by se mi na to někdo ptal, tak mě vzali, zmuchlali, udělali ze mě audiovizuální učebnici a byl jsem vržen do učeben českého jazyka. Aniž by se mě kdokoliv ptal na můj názor. To byl Heidegger. A lidi se tak teď ke mně chovají a mají na mě takový nároky, že jo? Jako kdybych byl audiovizuální učebnice. I když jsem stokrát vysvětloval, že to tak není a že takový nároky jsou prostě nesmyslný. No. Ale teďka jak z toho ven? Nemluvím jen za sebe, ale chci říct něco, co by se podle mě mělo týkat všech vzdělávacích lidí na internetu, jinak tak řečeno influencerů či ovlivníků. No, věc se má tak, že tomuhle trendu prostě neutečeme. Že online vzdělávání bude víc potřeba a bude prostě, budou na něj vyšší nároky. A pandemie to prokázala. No a v současné chvíli je na naprosto tristní úrovni, co si budeme povídat. Vzdělávání online, aspoň teda v českém prostoru. Co tak vím o online zdrojích literatury, které by byly dostupné běžným českým školákům, tak kromě Potítka, které samo o sobě nestojí za moc, existuje ještě pár, hádám, nižších desítek podobných kanálů, které jsou s odpuštěním ještě o něco horší, do větší či menší míry. Kde většinou tam ti moji kolegové podávají prostě jenom takové to učebnicové zpracování tématu a jako chybí mi tam nějaký jednak zábavnější faktor a jednak nějaký hlubší náhled. No. A ono to má samozřejmě smysl, tady ty kanály. Někteří lidi se prostě snáze učí, když něco poslouchají, než když to čtou. To je v pohodě. Ale zkrátka situace je taková, že všichni vzdělávací influenceři se videa připravují sami a nikdo to po nich nekontroluje. Takže zákonitě musí docházet k nějakým zásadním chybám, zjednodušením nebo k tomu zmíněnému ideologickému pokřivení vykládaných témat. No. V ideálním světě by ten problém měl dvě řešení, ale ani jedno z nich není reálné. První řešení by bylo to, že by dané předměty nebo daná témata zpracovávaly vždycky odborníci na to téma. Očividně nabízejí se univerzity nebo akademie věd a v podstatě každé video by pak dělal někdo jiný. Někdo, kdo se mu skutečně dlouhodobě věnuje. Jenže na to neseženete ani lidi ochotné vystavovat se na internetu, ani finance. Že zadarmo vám to nikdo dělat nebude. Nemluvím o tom, že si myslím, že v tomhle žánru je důležitá i ta slavná parasociální vazba. A když by po každé mluvil někdo jiný, tak by to asi nebylo moc konzistentní ani zábavné. Ale mohlo by. No, existuje precedens na anglickém YouTube, ale to jsou vždycky kanály ve stylu, že jo, Wired, které prostě mají zdroje, které český internet nemá. No. No a druhé řešení by bylo to, že by na videích pracoval tým lidí, aspoň tak čtyř, kteří by to dělali na plný úvazek. Dejme tomu, že kdyby to bylo Potítko, tak bych já jenom četl texty, které by pro mě připravil můj tým. A některé velké zahraniční kanály tak fungují, opět, ale... Nebo že bych si to připravil sám a můj tým by dělal fact-checking. Ale to je neudržitelné. Jo? To by muselo být prostě placené ministerstvem školství. Protože 5-6 lidí v jednom vzdělávacím kanále by se na sebe prostě nemělo šanci vydělat na českém YouTube. Vzdělávání nejsou videohry ani make-up tutoriály. No, takže pokud se ministerstvo nerozhodne nás začít živit, což asi ne, když jsme nedávno dali na náhledovku ministra Beka v klaunském kostýmu, tak podle mě zbývá jediné realistické řešení. A k němu mě dovedl jeden můj celkem oblíbený kanál o historii, který se jmenuje Vlogging Through History. Dělá ho takový velice sympatický čtyřicátník, vystudovaný historik, který prostě dělá to, že sjíždí vteřinu po vteřině populární videa o historii od jiných autorů. A kdekoliv má co říct, tak to video zastaví a začne ho komentovat. A nemusí se jednat jen o opravování chyb, ale taky o doplňování kontextu. Jo, nevím, autor původního videa řekne, že tady ty dva generálové podepsali mírovou smlouvu. A tady ten chlapík to video zastaví a doplní, že ji podepsali na tom místě, v ten čas a nějak se u toho tvářili a něco říkali. Jo. Takže původně třeba 10-minutová videa, dejme tomu od Oversimplified, tak to má potom v tom jeho reakčním videu třeba 2 hodiny. Jo. A díky tomu docílil americký historický vzdělávací YouTube toho, že v současné době má zpracovaná nejdůležitější témata, jak amatérsky a zábavně, dejme tomu Oversimplified, ale desítky jiných kanálů, že jo, historie je nejpopulárnější humanitní věda, ale taky profesionálně. I když trošku méně zábavně, ale prostě máte možnost si pustit video a potom si ověřit, nakolik je nebo není faktické. Jo. A tady tím, myslím, vytváříme nějakou cestu, jak dostat k zájmu o obor i lidi, které by daný obor nejspíš úplně minul, třeba už jenom proto, že nemají na střední škole toho nejlepšího učitele, nebo že učitel prostě nedostává dost prostoru na to, aby mohl studenty na svůj obor nějak namotat. No, dovedu si představit, že pokud máte na nějaké střední škole 1 hodinu dějepisu týdně, tak co se naučíte, že jo? Co stihnete? Stihnete nic. No. Ale teda, jaké je podle mě řešení? No, reakční videa.
prostě existují desítky kanálů o české literatuře. Pojďme se domluvit a natáčíme reakce na sebe navzájem. Samozřejmě by bylo potřeba se nastudovat pravidla YouTube, ale vím, že taková videa se točit dají. Že ten, kdo reaguje, tak má na menší obrazovce puštěné původní video a kdykoliv chce, tak to zastaví a komentuje. A samozřejmě nemyslím reakční videa, která zamořovala YouTube asi 5 let zpátky, tedy influencer X řekl něco, tudíž je debil, ale myslím dobře míněné reakce. Kde si pustíme video jiného tvůrce, když udělá chybu, tak ji opravíme, když budeme chtít k tématu něco doplnit, tak to doplníme a nebudeme se stydět říct, hej, to je hustý, to jsem sám nevěděl. Opět, jak to dělá ten Logging Through History. Jo, takže pokud se tedy takovéhle video dostane k někomu povolanému, tak mě kontaktujte a můžeme začít. Jo, opět, nemyslím si, že k tomu reálně dojde. Myslím si, že to je dost náročný projekt, ale hej, chcete udělat kanál o literatuře? A říkáte si, to nemá smysl, Potítko už má pokrytých 300 knih. Hej, pojďte dělat reakce na moje videa. Já se nebudu zlobit, naopak. Prostě přijde mi to jako nejvíc realistický návrh, jak v současné situaci nějak vylepšit online vzdělávání a zároveň ho nezbavit jeho specifičnosti a neudělat z něj jenom záznam z přednášky. Jo. Ostatně mně připadá, že se pokoušejí vlastně i jako nějaký větší korporace, dejme tomu Seznam.cz, že oni mají spousty na tom Steamu nebo Streamu, nebo jak se to jmenuje, tak mají spoustu kanálů a jednou za čas tam vždycky objeví nějaký pokus o vzdělávání nebo i o kritiku literatury a vždycky to selže. Jo, takže prostě tady v tom si myslím, že YouTube je jediná cesta v současné době. No a to myslím pro dnešek bude úplně stačit. Sorry, je to kratší video a já vím, vzniklo v podstatě jenom proto, abych sám sebe upomenul na to, že tenhle kanál ještě existuje a měl bych se mu věnovat. Doufám, že příště už teda zvládnu tu čínskou literaturu. Nevím, proč jsem tak zablokovaný. Prostě docela jsem to téma studoval, když jsem v Číně žil, i jsem chodil na nějaké přednášky na univerzitě, kde jsem pracoval. Ale prostě nevím, no. Asi stárnu. Sám sebe si to omlouvám tím, že jak teďka bylo léto, tak jsme furt byli někde po výletech a po hospodách, prostě na zahrádkách se sedí dobře v létě, že jo. Teďka už snad bude víc času a energie, no, uvidíme. Ale myslím, že lžu sám sobě. No nic. A jinak to znáte, jestli vám to video přišlo zajímavý, dejte like, odběr asi nedáte na základě tohohle videa, to spíš na základě toho máje pro začátečníky. A ještě čekněte další projekty moje. S Danem teďka děláme podcastku, co hří paní Figové o Harry Potterovi. Tomu se v tuhle chvíli z online aktivit věnuju nejvíc, protože je to strašná sranda to dělat. A potom s VV s partnerkou máme podcast o Zeměploše, tomu se věnujeme o dost míň, protože prostě málo času, no. Potom mám Instagram, pan Bulbasmaška, kde dávám svoje obrázky Pokémonů. A budu mít tetování. Budu mít svoje první tetování. Zkuste hádat, co bude moje tetování. No, pokud jste na Bulbasmašce, tak už to víte. No nic, to je všechno. Čus, zdar, konec.